realizaci. A to to snad tak. A většina z nich udělal nějakou obsahu. Právě proto. To tam byly teda odsáď až sem podsáď, která fungovala. Ještě něco nám, řekněte, pěkně, jo? Ne, je tam tam to. Takže na hanky řeči hlavně mohli všichni firmy, tak to si telefonicky nezačívat. Nech to napak, nech to napak. Fotě, nechám to napak, dobře. Tak jo, náhodně ustroj. Nech to napak. Dobře.